uvádza seriál Pat a Mat. Hrají René Juřík a Lojza Flax. Nie, to je ale krásný den. Zahrajem si golf. Podívej sa. Trošku chybí mi ďolík, ale nevadí. A jak to dám, hele jak to dám. Schválně si zbudím Pata. Hej, zbudím Pata. To je kokot, co to udělal? Máte se zabiju, ty buzerante. Co jsi to udělal? Dokážete představit, kolik to stojí, ty magové? Ještě jednou pičána, nechápu tě, hej, ty jsi fakt doliňák. Celého to jsi mi rozbil. No tak mě ukaž teda, jak se to dělá, ukaž mi, jak se to dělá. Tak se dívej. To musíš takto chytnout, bacha uni. To musíš takto chytnout. Položíš to. Jo, normálně zamíříš. Aby nezavadzel z bacha uni. Bolí mě břicho, bacha uni. A na. Žasu piča. Ty šuline, ty jsi mi rozbil okno. Ty jsi piča. Co, já jsem nechtěl. No, běž mi udělat dělík, jo? To No bude dobře, lepší. promiň no. Tak, teď se podívej, jak se to hraje. Uhni. Bacha, tak seš kokot? Kam to veze? Nevadí, mám ještě jeden míček. Aha, kokot. Ty ho máš, no, seš frajer, dobrý. Hele, šuli. Ukáž, dívej, musíš to pinkou přes tu střechu, chápeš to? Jo, rozumím. Choď mi udělat dělík, tě povídám. Ne, já tě půjdu počkat na druhou stranu, udělám ti dírku. Tak, máš to nachystané v vlaječku, vidíš? Frajeros. No, vidíš mě, hej, můžeš, střílej. Jo, můžeš. Počkaj, dávám, posílám. Chytáš? Na! To je kokot, kam to pinko zas. Ukáž, kde to je? Hehe, ty Fero, já jsem šikovnej. Dívej se, já to najdu, pohledám to. V Řím se to nebude. Třeba mi hadicu. A ukáž, ani to v kýblu není, ani v kýblu to není. Píča, tam to není, tak to bude v komíně, to je jasné. Slušíš, Fero, podaj mi hadicu, nebo ti rozbiju celý oklap. Počkej. Už jdu. Aha, nejseš úplně tak blbý, jak vypadáš. Pušťám vodu, pušťám. Mám to, držím to, neboj se. Dám rád, jak se mi splašila ta hadice v těch rukách, ty vole. No, buchám, hej, nic. Počkej, Akorát voda. To přijde. Píča, kurva, to je mokrý do píče. Tak, a máme to, míček je tady. Máme balonek. Nejsme rezoláti. Takže připrav... Chytám. Na! To je koko do komína. To je za 20 bodů, ty tak to pičo. snad ne do mého komína, do píče. Zase budu se komíníka, kurva. Musíme to učistit sami. To je za 20 bodů. Ne, jsi bebec, no. Ale nevadí, mám nápad, Lukáš, dívej, pojď. Koho to napadlo dát mělík tak vysoko? A to vyčistím, neboj, dívej, vůstaň dole a chytej, jo? Jo, jasně, rozumím, utíkám dolů. To je dřina, píča, to je dřina, to nejde. Mám ho! No, máš ho? Tam se, mázec. Mám ho tady dole, pojď dolů, pičo. Už jdu, počkej, já to zmotám zas. Aha. Tak, teďka to budu se ukázat, já to neumíš, si úplně dozvat, dívej. Aha, nedám. Dej mi ho, ne, tak co děláš? Tady můj, já ti ukážu, jak se to dělá. Poslouchej. Co šeptáš, jak mluví, já ti neslyším, hej. Až je tam je jabloň, ta ti bude přikážet, měli bychom ji seříznout. Myslíš, zařízneme ju, tak jo. Haha, já jí dám, já ukážu doma z piču. Udělám ti tady z toho golfových hřiště, teď se na to dívej. Jo, sundáme cestu. No a to tady taky narovnám. Bum, piča, jsem se buchl do hlavy, dobrý. Teď se dívej, jak se to dělá, hele, jo? A to tam nahážu, jo? Hoď mi to sem, tady Matikus. No, tak srovnej to. Do piče jsme dobří, vole, dobří jsme. No, to tam ještě musím naházet trošku. Ale co? Sorry, já jsem nechtěl, ne, promiň. Podívej se. No, srovnej to. Já jsem šikovnej. Já makat nebudu, to maximálně uplácám tady. To je všechno, co já budu dělat, tady uplácám, pohladím, no dobrý to je. Jak já jsem šikovnej, takový golfový hřiště. Aha, ještě. A tady nám zůstala ale chyba, to je chyba. Co s tím uděláme s tím zbytkem? Rampu si postavím. Dobře, tak jo, tam nahážu, počkej zas. Tak je to. No a vidíš. Nazdar, Fero! Vítaj, starosta!
Podívej se, to je krásný, já jsem šikovnej. A už je to tvrdý. Fakt je to tvrdý. Tak, tady mám kuličku. Haha, Já jsem píčas tam nechal lopatu, neboj se, raz napomíná to zase ví to. Já to vyrovnačím kladivem, no, počkej. tak se snaž ale porádně, jo? Ano. Píče mi to pokopalo, dobrý, píče mi to potáhlo. A je venku, já jsem věděl, go faul, ale píča, máme to špinavý od toho, dívej, to bude těžký s tím mlátit. To oboucháš. Myslíš, že to oboucháme? Rukama, ukáž, tak píča se na pořádně posledním na to. Já ti uhnu. Já to tam nechám, budu to muchat s tím, však to mám píči. To potáhlo, ty vole. Kam to hážíš, ty šuly nejíš? Já se ti omlouvám, promiň. Maria, moje golfová hůl. Já se s tebe poseru, ty jsi feroz. Já jsem fakt píča, promiň, no. Ale dal jsi to, nejsi frajer, kamo, zaostej nohu. Mám to, budem to hrát nohama. Tak, já tady udělám důlek, nachystám tady důlek, no pojď sem, ale ti říkám, ne, budem pomoct. Mám kuličku? Mám kuličky, Fero, zahrám si kuličky. Ty vole, tak jdeme hrát, to je mazec, já mám taky jednu Oši, jakou fajnou kuličku, o tu kuličku tě vojevu, počkej. Tak se dívej, těsně do píče. Kurva, to je dobrá hra, toto, Ale dívej. pustím k tomu taky, jo? No tak ale stačilo, zase na řadě já, ne?